Počkej, teď tam není rozdíl. Tož tady ale je. Tamhle dole. Ty krásu, no dobrý. Ty taky nepomohla. Já to dobrý. No, ale víte o tom, že můžete tamhle sbírat podpisy. Hej, už si nebudu holit nohy, koupím si kubercovku a normálně. Jo. Já chci taky. Dominiku, víš, že ti to bude nedostat dobrý dva měsíce. Stavej si to na památku, to bylo moje zlý. Ale potrnout, a ne? Na co? To bylo dobrý na kávu, to je. Pojď sem. Ne, ale to je moc velký, ne? Není, tak dívej se, to se ti musí neodlepit. Dej to mě. A co, když jste mi to celý odlepit? Že ty tam, ale čum. Ale jo, ale oni jsou bílí. A třeba to zabudu. Ale jak tam, třeba, ale oni jsou bílí, to je to nemožné. Madla, koukej, co si to... Dej na kuře. Kuře. Kuře, nebuď srát. Jo. Kuře má kým hezky chlupatý vešky. Jak dlouho to dorůstá? Strává minimálně dva měsíce. Jo, jasně. Takže je týden. Tak dva měsíce, ne? Týden, jo. Ty vám mě vlastně, jsem si ani jednu netom. Mičudu, jo. Počkej, ale na mě obliče, jo? A počkejte. Tam... Počkejte, počkejte, jak se chci počkejte, počkejte. Tak ale už těžko. Když je to docela tam zatáhne. Dva, jedna. Jelej! A kde je bolest? Bolina, kde je bolest? Mám tvrdý chlupy. A kde jsou chlupy? To bylo nějaký divný. Hele, to je znamení, že tam nemám chodit znovu, jo. Ale musíš mu to dát z boku, tam to je nejlepší. Chceš jít na druhou nohu? Hned, hned. A co si tak? Tam nic nemám. Moje krásné, tak pán. Hele, ale mě by si spíš chodit pro podpisy, to tam chci udělat. Kámo, já mám hnědý chlupy. Ale já nechci podpis, tak nechci mít chlupy. Ty, jak to, že mě to nevytvořilo? To ty vole. Tak pojď ještě jednou, ty to zkusím. Počkej, to je krev. Zatáhněte za to někdo. To už, ale rychle. Vez, zezadutaj. Ale jen trošku. Ale rychle zatáhneš. Nebuď ho to. Ty vole, já táhle to už dej, dělej. Stop, míň. Vej, tady to nefunguje. Ale jo, máš to. Ale nefunguje to tady na boku, ty vole. Pojde mi to. No, ne, počkej, to bude bolet. To bude bolet. Protože na tom mě... Ty máš tak kupatý, že ono se to ani nepřilepí. Jak to si depilovat? Ty vole, užuj to. Počkej, ne. Už to tak hrozně se nepřilepí, jo, to je výhoda. To už máš to stačí, mě už to drhne, já, počkej, dost! Nepřichytí, protože už jste tady vyhali, jo. No, já to tím nikomu. To je tak chlupat, že se to nepřilepí, jo, ty vado. Pane, já jsem to posunul. Počkej, si mohl ruce kroužku. No, ruce, kdo bude tak dobrovolník s rukou? Já. Počkej, tak. Au! Počkej, já ti. Na Arendtu. Ne, já to rozmyslel. Ale narostou černý. Ruku. Ne, narostou. Ne. Neměli by vůbec narůst. Ale já tam chci mít chlupy. Tady jenom. Já se bojím. Narostou ti zelený. Kdo si vlázej? Rožek. Jej výraz mě bude zajímat. Ty jsi blbá, ale to vůbec jsi nedělá. No ale já to chci mít. Na nějaký to evidentně nelepí. Máme dobrý chlupy. Víš, jak to zatáhne, tak čekej. A neskus to. Já se pomodlím předtím, než to to bude. Pomodli. Počkej, Dana. Pojď sem, Dana, pojď sem, to víš, že... To nebude. Ale jo, ale já mám, že tam. Trhej to spíš. Tak je to dobrá depilace. Ale to jde jenom na nohy. Jako tam to šlo nejlíp, to je prostě úplně nesuverně. Pájo, pájo. Kde, pájo, pojď.